Tak jsem zpátky, ahoj. Tak za kamerou Petr Nemanský, Petr Pulívka já. Máme 5. kolo, byla teďka malá pauza na občerstvení, takže bylo asi 20 minut, teďka se nechytalo, což pomůže samozřejmě i těm rybám trochu. A půjdeme se podívat na stanoviště 9-10, kde chytá slovenský závodník Samuel Nať s naším Karlem Bradou. Tak se za něma jdeme podívat. Tak jsme zde. Tak uvidíme, jak se ryba rozjede. Jak už je vidět i na barvách nástrah na stojanech, tak už se přechází k vašim barvám, už ne tak výrazným. To je vždycky výhoda, když ta ryba už trošku ochytaná, tak přejít na trošku tmavší barvy. A už se objevují i menší plandavky a potom nástrahy na chytání ze dna. Tak dochází k výměně nástrahy. Tak. Tak je vidět i u Karla, tak zvolil tmavší nástrahu plandavku do hněda, spíš takovou přírodní barvu. Začíná to. Mě by třeba asi zajímalo, jak to vypadá po tom 4. kole. Já osobně jsem se nedíval, nevím jak ty. Tak ještě ne. Ale podívám se. A už opět pravdu jsem musel začít nabíjet telefon. Začal hlásit nedostatek kapacity. A když se teď podívám na závodní výsledky, Out. bylo vidět aut, ale Karel se neřekl. Celkem je nějakých 215 ryb po těch 4 kolech uloveno. Vítěz má 10 bodů. No a momentálně teda vede Zdeněk Lach z 10 body a 11 rybami. Druhý je Otakout, který má taky 10 bodů. Tě předuším, vidím závodník číslo 9. Jo. Nať, tak odebírá rybu, paráda, 1-0. Taký. Ano, můžeš pokračovat. Třetí je Michal Boček, taky 10 bodů, ale 6 ryb celkově. Čtvrtý je teda Alex Tvájev, který má 9 bodů a 17 ryb.
5. je Martin Saska, 6. Dan Filko, 7. je Ondra Dušek, 8. je Denis Zajkin, 9. je Michalko Kubec, 10. Mašan, ten to vytáhl o 5 míst, předtím byl 15. 11. Michal Parnický, 12. Karel Brada, na kterého se momentálně díváme, 13. Martin Pešek, 14. Zeman Luboš a 15. Míra Kučera. Samuel Nať je momentálně 24. Ale teď má rybu, takže teď je ve vedení, což by mu mělo ve výsledcích dost pomoct. Pokud to udrží teda samozřejmě. A dochází k míně nástrahy. Dochází k míně nástrahy. Jak stav pořád 1-0. No, stav zatím nemění 1-0, ale viděl jsem, že podle výsledků vlastně Samuel je aktuálně 24. Takže pokud by měl výhru, tak ho to výrazně posune. Což je samozřejmě dobrý, protože za předpokladu, že se nic rapidně nezmění a ta ryba nebude úplně tak aktivní, jak jsme předpokládali, tak samozřejmě každý bod dobrý a dá se očekávat, že po tom obědě už by to mohlo být horší a horší. Docela zajímavý je i nastavení dnešních závodníků, kdy se standardně vlastně kupují první 3 místa. Maximálně třeba 8 nejlepších, většinou je oceněna, ale dnešní vlastně hranice těch 15 postupujících vlastně do finále je hodně zajímavá a spousta závodníků třeba říká, že momentálně 16., 17. Takže tu hranici berou jako hodně zajímavě těch 15 postupujících, což je jako docela neobvyklý na těch závodech. Zase výhoda je, že
všichni vlastně ty nepostupující případní, nebo bohužel 15 jich bude, tak už, i když teďka třeba ty výsledky nemají nejlepší, tak už mluví vlastně o druhé šanci v tom druhém kvalifikačním kole, což se mi líbí, že jako si neřeknou, že třeba jako to nebudou zkoušet znova, tohle, že to je jako to nastavení těch závodníků je super. Co se týče počasí, tak to se nemění. Jsme si trošku mysleli a doufali, že se to počasí změní, že se to projeví na té aktivitě. Tak zatím se nic neděje. Ta oblačnost pořád je, mírně se to začíná teda protrhávat, ale otázka je, jestli uvidíme dneska vůbec sluníčko. Tak předpověď byla, že jestli vykoukne, tak to bude jakoby odpoledne. Takže je možný, že třeba kolem té 1 hodiny, druhý by třeba k něčemu mohlo dojít, ale vidíš, že ta ryba už se ani neukazuje na hladině, že opravdu bude dole. Takže je vidět i, že u těch závodníků, kteří jako zvolili buď woblery, které jsou víc potápivý, nebo potom vyložené nástrahy a pomalejší chod, tak ty záběry mají. No. Takže ta aktivita je trošku teda slabší, než jsem očekával, nebo než jsme očekávali. Tak i vidím, že točím hlavou doprava, doleva. Nevidím jenom záběry, ale před chvilkou jsem viděl, že Luboš Zeman vytáhl rybu, takže tam si myslím, že v tomto kole taky vede 1-0. Michal Hájek vlevo taky má 1 rybu s dolanou. Takže... Ano, to je pravda, taky jsem viděl. Nevím, jestli Petře počítáš tu rybu na začátku. Myslím, že to byla nějaká asi 3., 4. minuta, nebo jestli to bylo ne, až teďka je to tak 5 minut zpátky. Ale tam se omlouvám, tam myslím, že ozdravával rybu a ta ryba mu spadla. Jo, takže... Ne, tahle byla podběráku, to jsem viděl. Takže to je jiná ryba. Možná je to ta sama. Tak, tam vidím i v rohu, že by to mohlo být Pepa Král, který si tak trošku stěžoval u kafíčka, že nemá ještě ani 1 rybu, tak teď už ji má. A docela tím i zatopil Michalovi Hájkovi. To určitě, já si myslím, že zajímavý. Michal asi není šťastný, protože tomu se relativně daří, co vím. Nebo myslím si, když si ji četl, tak byl to 15, je to tak, Petře? Ano, měl by tam být. Tak si myslím, že tohle rozhodně nepotěší. Teď otázka je, jak na to bude reagovat. Jestli se bude snažit ten stav změnit. Což předpokládám, že asi jo. No, hele, Pepa tahá druhou. A je to druhá ryba. Takže jestli bude zdolaná, tak což je. A je to tam, což je, takže 2-0. Michal. 2-1, tak se omlouvám, 2-1. Pardon, kolik je výsledek? 2-1, takže mezi tím, co jsme natáčeli jiné závodníky, tak zřejmě Michal chytil 1 rybu, takže teď upozorňoval, že to není teda 2-0, je to 2-1. No, to jak jsem říkal, že jsem viděl, že byla podběráku Michala, takže určitě je to 2-1. Což už je po rotaci, je vidět, že ta levá strana je aktivnější teďka. Takže jsem zvědavý, jestli Michal záběr přinese. Jak teď se díváme na závodníka Pepu Krále s Michalem Hájkem. Po jeho pravici Tomáš Mašán, slovenský reprezentant. Vedle něj Pavel Bukáček, kterýho jsme sledovali, myslím, že v druhém kole.
A další závodníci seřazení v řadě. Tak, vidím, že v protějším rohu se raduje závodník, který zřejmě chytil asi první rybu. Martin Saska, ne? Myslím, že to je Martin Saska. Aha. Ondřejem Duškem. Což to je zrovna takový roh, kde to nebralo ani v předchozím závodě moc. Je to slabší roh. Jo, ale zase na druhou stranu, co si tak dobře vzpomínám, tak právě Michal Hájek, který ho tady vidíme vlastně v levém rohu, tak i v tom protějším rohu dokázal v posledních kolech, myslím, že udělat 1 nebo 2 ryby. Což mi samozřejmě jako překvapilo. Těch ryb myslím, že tam nebylo chyceno nějak víc než 10 nebo 12. Ale možná jsem měl. Vím, že Martin Hájek, teda Michal Hájek, omlouvám se, že hodně přechází na obledy poslední dobou a přináší mu to ovoce. No, dá se říct, že já jsem ho sledoval na tom předchozím závodě. My jsme spolu nastoupili vlastně v posledním kole, kde pokud si dobře vzpomínám, tak šlo o bednu. V tom kole vlastně já jsem s Hájkem prohrál 1-0, což nakonec u mě bylo 5. místo a Michal, myslím, že byl 2. Je to tak? Myslím si, že ano. Byl 2. A tam jsem právě odsledoval, že Michal přičuchl konečně k usám. Měl ve výbavě pouze 1 usu, kterou odchytal. Celý závod, dá se říct. Celý závod, bylo to samozřejmě pyšný. No, ale to ovoce mu to přineslo a je vidět, že dnes už má těch obledů podstatně víc. Ale nedbá se ho nasadit v prvním kole, což mu vlastně přineslo vítězství. Jo, tak Michal Hájek je vlastně z jedné vesnice. Dva pocházíme, teda nebo bydlíme momentálně v Kunicích. A když jsme se takhle spolu bavili minulý rok, tak Michal, jak má ty obledy, moc není. Co se týče loňského roku, tak nebyl ani moc aktivní. V troutaré scéně vynechával hodně závody. Ukázal se, myslím, že až na nějakých podzimních závodech. Právě, že tady v Liběchově byl, kde mimo jiné taky jsme měli zajímavý kolo, byl to vlastně rozstřel, kde vlastně jsem s ním, myslím, že remizoval 0-0. A můžete se na nás podívat i další závodníci, kteří dneska nezávodějí, ale chlapci. Jsme se přihlásili. Tak je další šance v druhé kvalifikaci, takže jste se přišli podívat. Ne, my jsme přišli kontrolovat kvalitu párku a pohoštění. Tak to můžete pokračovat nahoru, ještě tam byla nějaká bamboračka. Jamboračka. A výborná. Jinak tady ten stav se teda nezměnil. Je to zlepší. Pořád 1-0. No, ty první kolo. Standardně dneska zase funguje. Posledních 30 vteřin. Tady asi k výraznému zvratu už nedojde. Zapište výsledky. My počkáme, až napíšou kluci výsledky a zeptáme se na pár otázek slovenského závodníka. Tak co, hoši? Ve záběru? Tak tady 1-0, to jsme sledovali, tu rybu jsme viděli. Nebudem prezrácať, že na drift spína, dobre? Já jsem to viděl. Ale tady vidět, že ty nástrahy nikdy
někdy mají smysl, no. Vidíme ho tady. Trošku standardně asi nedostatkové zboží, jak to tak většinou bývá. Myslím, že se ti můžeme zeptat asi na 3 věci. No daj. Jak to hodnotíš dneska ten závod? No, je to taká zimná ryba. Povedal by som, že staršia ryba. Musíš vymýšľať, že ako ju oklamať. Že je to náročný závod v tomto smere. Překvapil tě dneska nějaký závodník tady? Zatiaľ nie. Vlastne áno, ja som sa prekvapil, že už mám 2 prehry, takže to som sa prekvapil. To změníš určitě. Co tě napadlo před k nám do Čech se podívat? Jsi tady po kolikátý? Prvýkrát som tu, prvýkrát. Ako sem tam chodil do Čech, ale som sa rozhodol, že tento rok budem chodiť viacej kdekade, aby som si oskúšal nové vody a nielen tie naše. Takže preto. No a jak to vidíš jako českou tu loteriu? Jak je rozdílná oproti vaší? Jak jsme moc za vámi? Myslím si, že sme veľmi podobní, aj tie výsledky na pretekoch, aj vonku, keď končíme tak zhruba pri sebe. A myslím, že obidva by sme sa mali zlepšiť a hľadať, že ako to spraviť, lebo nás myslím, že predbiehajú viacerí. Tak vznikají nový revíry a tak myslím si, že... Ale to je dobré, ale myslím, že ideme aj my dopredu, aj vy dopredu, ale sú krajiny, ktoré idú rýchlejšie. Takže tak. Vidíš se dneska v 15, zvládneš to? Dúfam, že áno, zatiaľ som bol okolo 20, teraz sa mi podarilo vyhrať, takže som niekde tam. Som měl hodně pomoct. Som niekde tam. Super. Ale tak ať se daří, děkuju. Díky. Tak jo, tak jak je vidět, máme co dohánět jako Česká republika. 10 minut pauza, přesuneme se moc se vlastně nepřesuneme, protože zůstáváme na 12 a 11, což je místo tamhle vlevo, který by měl okupovat Luboš Zeman s Otou Koutem, což jsou závodníci, kteří jsme dneska trošku si úplně vynechávali, ale úplně jsme nepotkávali. Uvidíme, jak tam půjde ryba, protože co jsem viděl, tak šla spíš na té 14, 13. Případně uděláme takový okruh kolem rybníka, až než začne závod. A takovou to už jde na místo. Měl jsem poslechnout manželku. Jo? Ona mi říkala, vykašli se na to, zůstan doma, sedni si na chodbě, hoď to do záchodu, jo? Chytneš to samý a aspoň nenastydneš. Ale teď si zabodoval. Jo, přesně, tahal jsem to, jak jsi mi to Pepo, mám na tebe jenom otázku, kolik máš panáků? Co? Kolik máš panáků? Já nepiju. Tak to je pořád. Já jsem alkohol fraj. Takže... Ona totiž manželka mi řekla, že mi to nechutná. No, to je důležité, co řekne manželka, to platí. Jasný. Tak jo, my to jdeme oběhnout, ale jsem rád, že přišly ryby. Tak, obejdeme. To nemusíš, teď tam je něco na to nabere. Dáme si pěkně 0-0. Tady se domluvá strategie. Tak půjdeme se podívat na protější břeh. Pořád si myslím, jako, že výrazněji se spíš chytala ta druhá strana než tato. V tomhletom kole, to bylo 5. kolo, já jsem osobně viděl asi nějakých 6 ryb. Ale jak já říkám, více věnuji jako kameře než závodníkům. Ale je to tak, no, jako jak říkal i Samuel, prostě ta ryba není snadná. Dneska ty první kola přinesly vlastně výsledky na těch nových rybách. Teď už je vidět, že už se vlastně chytá i ta ryba, která tady je Původní. Chci říct úplně původní, ale prostě díl. A už je to o nějakých jiných nástrojích, jiných vedení a už se teďka tady opravdu budou ukazovat ta kvalita těch závodníků, kteří dokážou prostě to. Taky musíme jakoby poznamenat to, že, nebo momentálně já na tom revíru
nebo jezdím sem docela poměrně často, za poslední týden tady nebyl, ale slýchávám, že sem teda jezdí i závodníci potrénovat, takže samozřejmě ta ryba už nějakým způsobem popíchaná je, ale je to jenom o tom vybrat nějakou speciální nástrahu, kterou vlastně ty ryby ještě neviděli a tím tu rybu jakoby se začít získat nějaký ty body. Tak tady se díváme na závodníky Martina Martin je rozmotává. Karla Bradu. To už ani nerozmotá, to se nechá na obídek. Tak jak jsme říkali na začátku závodu, ne, že budeme jenom točit a komentovat ten závod, ale budeme taky i kontrolovat nástrahy. Jestli je všechno podle regulí. Tak, teď jsem se zachytil. Díky. Teď se dá to navazování. Tak pojď, to není to klíčový. Tak tady to všechno v pořádku. Martin, jak se ti daří dneska? Nahoru dolů. Co to znamená nahoru a dolů? Tak kolik máš momentálně bodů, sleduješ? Tak jen tak orientačně, nechceme tě tady trápit. 7 bodů. A kolik máš ryb? To vidím. 14, tak jsem na hraně 9 ryb. A když se takhle díváš do toho systému, zeptám se ti, ten systém ti takhle vyhovuje? Sleduješ ho? Snažíš se s ním nějakým způsobem hrát? Ale jinak se na to dívám, je to super, je to hlavně. Člověk ví, jestli už to má úplně ztracený, ale ještě má důvod zapojovat. Tak snažit se musíš stát každý kolo, ne? No jasně, není to ten systém vyhovuje. Teď budete tady se závodníkem Karlem Bradou na 15. a 16. Což je za nás takový to, samozřejmě to lepší místo. Tak to budu postupně asi zkoušet všechno a když to na něčem povede ryba, tak tomu budu věřit. Jo, rozumím. Díky moc. Tak já jenom poprosím Petra, aby zkontroloval teda systém, jestli všechno je teda v pořádku, protože teď tady sleduju na telefonu, nám volal kolega Jirka Hradecký, když se jenom třeba podívat na systém, nebo jestli náhodou není nějaký problém. Nebudu pravdě, nemám se s tebou bavit, Karel mi to radil dobře, já jsem viděl, jak to pojebal. Přesně, on čuměl na mě, čuměl Já to na tebe mluví, ty přestaneš motat a on mu Tak všechno je v pořádku, jak jsme slyšeli, za 30 sekund začíná další kolo. Už to začíná? Když porazíš, tak ty neberu domů. Ještě ne, jo, hovno, ty. Chvilku se přesuneme na druhou stranu k Lubošovi Zemanovi a k Koutovi, jak jsem sliboval. A začneme tady, kde jsme se zastavili, u Karla Brady a Martina Peška.
A zatím záběr nepřišel. V 6. kole jsme plánovali, že se podíváme na dvojici Luboš Zeman a Otakout, ale pak jsme to s Petrem tady zvážili, je to zrovna místo, kde moc ty ryby nejdou, tak jsme si říkali, že pro vás jako pro sledující bude zajímavý, když se zastavíme tady zase opět na přítoku na 15. a 16., kde v 6. kole nastoupil Martin Pešek a Karel Brada proti sobě. Teď jsme před chvilkou viděli od Martina, myslím, že první rybu, jestli se nepletu. 1-0 by to mělo být, volná ryba. že si myslím, že daleko víc napínavější a pro vás bude zajímavější, když budeme sledovat z tohoto místa a následně před koncem tady toho kola se přesuneme za Lubošem Zemanem, kde se ho budeme snažit nějakým způsobem vyspovídat a položit mu pár otázek. Určitě. Tak, máme Ondra, má rybu. Ondra Dušek. Taky důležitá ryba. Docela takzvaný macek pěkný. Není úplně závodní ryba. Občas naskakují sledující, takže zdravíme Davida Lubčana. Tak. Jsme rádi za každého sledujícího, protože pak nám to dává smysl. Pokud uvidíme, že o takovýhle videa je zájem, tak se budeme snažit do budoucna to nějakým způsobem zlepšovat. Ne techniku, ale my. Jinak stav 1-1. Ano, aktuálně. 1-1. Karel Brada teďka vytáhl rybu. Tamhle, myslím, že Martin Mohnout má rybu taky. Petr Fábera, ano. Teď se to zajímavě rozjelo. Jo, musím říct, že teď vidím, že ty záběry přicházejí. Ono, když se Petře podíváš, tak... Vlnky jdou k nám směrem. Ano. Když jsem se to teďka všimnul. Ona i ta ryba reaguje. K nám. V tomto kole Petře, na koho vsázíš? Myslíš si, že nakonec vyhraje Martin Pešek, nebo to bude Karel Brada? No, osobně si myslím, že je to hodně složitý, protože ono hodně závisí i na náladě té ryby. Ale... Já si myslím, že v tomto případě to spíš asi o tom, kdo začíná tady hned blíž k nám, že jo? Protože určitě má výhodu, no. Když jsme tady byli to právě to první kolo, tak na té 15 se nachytalo víc ryb než na té 16, takže dá se říci, že tu výhodu za chvilku Martin ztratí. A záběr, paráda. To je hodně důležitý, aby se mu podařilo chytit co nejvíc ryb, než jde k rotaci. Určitě. To je logický, že jo, by bylo, kdyby tady dal aspoň ty 3-4 ryby, pak se s Karlem otočí a pak je to jenom o té psychice, jestli to Karel dá. Už jsme tady viděli zvrat. Závěry bude proměňovat a jak říkáš Petře, no, viděli jsme ten zvrat, nebo rádoby zvrat, to první kolo, když jsme tady byli, tak teda skončilo ne výhrou, ale remízou. My jsme ty ryby
to za kamerou počítali špatně. Takže to bylo 6-6, jo? Takže to byla remíza, Aha. ale myslím, že to bylo 7-7, Jo. ale nevím přesně. Tady Nebyla bych to se asi výhra. musel Takže k podívat. otočení nedošlo, ale k remíze došlo. Ale jako krásnému dotažení, protože tam Martin Hájek, Michal Hátěk, omlouvám se, tak tam ztrácel, tam myslím, že prohrával už o 4 ryby. Tak teď vidíme v pozadí Zdendu Vlacha. Krásně mu ryba spadla pod běráku, takže měl rychlý vyháčkování. A zase si zasekl v podběráku, takže nikdy to nepomůže úplně. A jak je wobbler, tak má 2 háčky, tak občas to zazlobí. No, stav by měl být teďka 2-1 pro Martina Puška. Takže Teď ty kola už jsou oproti prvním 4 20-minutový, předtím to bylo 15 minut. a záběr. A Takže vidíme další rybu. Aby se mohlo zdolat. a je za 3-1. 3-1. Takže ryba je správně vypuštěná. Vidět wobbler, který se zamotal, že třeba rozmotat a určitě nestřídat, když funguje, ale k vystřídání došlo. Zajímavý. Čekal jsem, že ho tam nechá, protože musíme 3 ryby. Tak na druhou stranu, když se na tom zamyslím, tak ten nástup tam je už o 2 ryby. Proč za tohle stavu nevyzkoušet jinou nástrahu? Já asi kdyby byl na jeho místě, tak možná ještě vyčkám po té výměně a začal bych nástrahy točit, až když bych byl na té 16. Ale to je samozřejmě individuální a každý závodník, nebo nevidím závodníkovi do hlavy, takže tak. Taky tam mohl být nějaký problém, že jo? Mohl mít zamotaný wobbler. Mohl mít třeba zamotanou. No, musel bych asi jít blíž a podívat se. Tak, další ryba, takže to je 4-1. Mm-hmm. Takže za tohle stavu už je to těžký dotahovat, co si budeme povídat. Nikdo to z nás to nemá rád. Nějak po očku sleduju i pravou stranu, kde opravdu těch záběrů je míň. Takže první kola to bylo hodně rozmístěný, že byly ty ryby jako všude, ale teď už se opravdu stahujou spíš sem. Ale vidím tamhle, tuším, na konci, jestli je to Honza Filko, Ano. který právě pouštěl rybu, takže i na místech, kde bych to neúplně očekával, tak k záběrům dochází. Přesně tak. Tak polovina Martin může dotáhnout, takže 5-1 dochází k výměně a jsme zvědaví, jestli to jak se toho Karel zhostí. Nebo Věřím, že tak Karel je dobře, že je soustředěný a že přesně to... tak chci říct, jako když se na něj podívám, tak Ne- je pořád ne- soustředěný, nevzdává toho Mhm. plno závodníků, kolikrát už v této fázi, kdy prohrávají 5-1, tak to vzdává. A sluníčko, Je to na ně. Je to na nich vidět a Karel ne, Karel se snaží, to závodník. Vykoukl sluníčko,
bude i nějaká změna v aktivitě ryb. A tady je to ty nervozitě. Došlo k proseku zvanému. Tak, Petr Fábera má další rybu, myslím si, že druhá v tuhle chvíli. Musím teda hodnotit, že ryby jsou docela velký, který berou. Ano, ty poslední tři ryby, co jsem viděl, tak zdají se mi, že všechny budou mít okolo těch 35 cm, což my jako závodníci úplně nevítáme, ale zase samozřejmě respektujeme majitele revíru, který ty ryby taky nějakým způsobem musí prodat. Teďka ta aktivita menší. Máme si to opravdu zvolenou nástrahou u Martina, že ta výhoda byla v tom náskoku. Ne, říkám, jak jsem to říkal vedením. Jak jsem říkal předtím, výhoda je mít tady práce. Musím si to zvládnout, ryby mu nepadaly, nebo neviděl jsem, že mu nějaký padaly, zvládl to za pěkně, udělal si náskok 5-1 a teď je vidět, teď je v klidu, pojistí si to na 6-1. No, je to tam. Jo, tady vidět, že prostě on už není ve stresu, prostě jede si to svý, věří tomu, co jede. Jo, naopak Karel pořád věří svý nástraze. Ale je to těžký prostě, takhle, když vidíš, že máš takový, že má super takovýhle náskok, tak je to prostě těžký udržet klid a vedení té nástrahy prostě v klidu. A tak je vidět, že to cvičování tady se asi Karlovi necvičilo. Přechází na jiný typ wobbleru. A za mě jako správná volba. Jeden záběr, neproměněný. Nemá co ztratit už teďka. No, potřeba zkusit jiný nástrahy už i na další závod, že? Nebo respektive další kolo, aby nevěděli, jestli funguje, nefunguje. No já si myslím, že nechci říct, že úplně rozhodnuto, ale... Já myslím, že rozhodnuto je. Ale jak jsme slíbili, Karel měl záběr, ale jak jsme slíbili, přejdeme vlastně k původní dvojici, Otakout, Luboj Zeman, kdy... Takže jdem se podívat. Vůbec nevím, jaký je stav v nich, jestli tam vůbec ryba byla, nebo ne. Tak myslím, že bude dostatek prostoru na to, aby jsme se jí na to zeptali. Ale myslím si, že kdyby byla ryba, tak o ty kouta víme. On je takový hodně slyšet, když k tomu dojde. Tak. Uvidíme, jestli se dočkáme tady záběru. Že dokonce by mělo být nějakých kolem 5 minut. Dobře počítám. Aha, tak Bož má záběr.
opravdu důležitá ryba. Tak, perfektně zlovaná. Jak je vidět, Luboš má radost, je stolal cenný body v tuhle chvíli. Vidět, že na wobler. Zajímavé barvy. Takže řekl bych, že výsledek dočasně je 1-0. Uvidíme si, co to vypodaří. Usa, o které jsme mluvili, velmi oblíbená nástraha teďka závodníků. Jedna pro Luboše. Máme rybu. A pomyslím to, že to je 1-0. Jo, všiml jsem si. A? Máme nějaký ryba. Slovenského závodníka. Myslím, že slovenský. Jsou se taky? A? Velmi důležitá ryba. Vidět, že jako přinášíme štěstí, že jsme vlastně byli na druhé straně, byly záběry. Máš pravdu, Petře, jako přesunuli jsme se, ale jenom přišli záběry. Přesunuli jsme se a záběry jdou za námi, tak jako asi se nás budou objednávat za chvíli návodníci k sobě. Mně to tak trošku přišlo, nebo přijde jako ten předchozí závod, kdy ta aktivita po tom čtvrtém kole jako začala klesat, ale před obědem a následně potom po obědě se znovu chytalo. A teď mi to přijde to samý. Viděli jsme, že první 2 kola ta ryba byla aktivní, což se samozřejmě dalo předpokládat. To 3. a 4. kolo už bylo trošku slabší. Kolo před tím kolem, tak taky úplně nebylo ono, ale teď se v podstatě chytá víc ryb, než v tom 5. kole třeba. A to jak na jedné, tak na druhé straně. Mě je teda zajímavý, nevím, jestli si toho Petře všiml, ale všichni jsou tady krásně soustředění. Jakmile natáčíme, jo, tak žádný výlevy. Tak žádný výlevy, přesně tak. Všichni jsou soustředění a vypadá to, že jsou závodníci. Jak mají být? Tak 30 vteřin do konce kola. 5. že jo? Já myslím, že 6. 6. Kolo skončilo. Tak opět necháme závodníky zapsat, respektive Potukouta a Luboše Zemana. Zkusíme Luboše Zemana trošku vyspovídat.
Urč Josef, výborně. Tak Luboši, viděl jsem, že jsi zapsal výsledek, můžeme tě vyspovídat. Se zdravím. Čau, čau. No, prosím tě, Luboši, mám na tebe pár otázek. No? Zeptám se ti, daří se ti stejně dobře, jako tomu bylo před měsícem, kdy jsme se tady setkali? Kdy jsi vyhrál vlastně, musíme poznamenat, že jsi vyhrál závod. Ne, už teď se mi to zrovna tak nedaří. Víš, kolik máš bodů? Ježišmarja, to je 6. kolo, že jo? 12. Přibližně. 12. 12 bodů. Jo, mám minulý provedení. No tak jako úplně já jsem špatně nejsi, myslím. My se pak podíváme samozřejmě, jak si vedeš po tom 6. kole, jestli jsi v té první 15. Další otázka na to mám v 6. kole, nebo 6. kolo s Otou hodnotíš jak? Super, měl jsem jeden závěr, proměnil jsem, 1-0 jsem vyhrál, takže paráda. Kolik měl záběru Ota, víš? Ta taky měl asi jeden závěr, ale neproměnil. Celkově věříš si na Otu, nebo je to soupeř, na kterýho de facto jako vždycky hledáš způsob, jak bys ho porazil? Ale dám vždycky způsob. Většinou porazil on mě, no tak teď jsme jak tak stejně asi, jo. Když vezmu tu bilanci mezi náma dvouma. Jasně. Minimálně v podzimní části loňské sezóny si nebyl moc aktivní. Já jsem si toho všimnul. Ty závody nějaký se vynechával, neříkám, že teda všechny, ty hlavní ne, ale ty ostatní takový ty okrajový, který jako naštěvuješ, tak si nezávodil. Můžu se zeptat, proč tomu tak bylo? Jestli tě trout přestal bavit, anebo v tom bylo něco jiného? Tak to vůbec nepřestalo, ale ještě chytám plavanou, takže prostě jsem se věnoval víc plavaný. Jo, rozumím ti. Ještě poslední otázku bych na tebe měl. Letos si začal excelentně. Co si budeme povídat? Viděli jsme to tady před měsícem, kdy si vyhrál Winter Troll Cup. Můžeme očekávat v letošní sezóně návrat krále, jak já říkám? Tak to já vůbec nevím. Tak samozřejmě vždycky se člověk snaží, že, aby co nejlíp dopad, ale je mnoho okolností. Rozumím. Další taková otázka, nebo předposlední otázka, možná to někoho bude zajímat. Ty a jednou státním trenérem, ano či ne? Uvažoval jsi někdy o tom? Ne. Jasně, děkuji. A poslední otázka, co bys poradil novým začínajícím závodníkům, jako je třeba tady například Zdenda Vlach? Tak Zdenda Vlach ten chytá výborně, takže tam není co potřeba. No hlavně to zkoušet, trénovat, no, chodit na ryby, to je základ. Myslíš si, že to je taky o té hlavě? Asi nejvíc. Díky. Ať se ti daří. Já jsem vyplet. Nikdo nepozná, když si hlavu pod kapuci, tak ti poznají všichni. Dneska má nemusí nikdo poznat. Pozdravte ho. Pozdravte ho, jste dobrý. Je to skvělý. Ještě kdyby byli ryby tady, tak to bylo víc. To by to solo, ale my jsme levý. A tu hudí se to nebo neudí. Koukaře neudí.
Ale to je jak doma, to je jak doma, udělám co udělám. Ne, ty ryby jsou vždycky dobrý. Tak se startuje, ne? Jo, tady dostal film vám, která si zablokila ty koncentrujít tomu, co je na věc. Tohle. Vůbec bych si nebál tohle bandita. Vůbec nefunguje. Nefunguje? Ještě ho počkáme. Tam vidím zase hydramy. Nenašel jsem tam tvůj. Takže já bych využil pauzičky, která je, aby jsme se podívali na výsledky průběžný. Po zápase teda v 6. kole, v tuto chvíli by měli být všichni závodníci už zapsáno. Nevím, kolik je ještě do začátku dalšího kola, ale myslím si, že to bude tak zhruba nějaké 2 minuty, ani ne. Padesát vteřin do začátku. Do začátku 7. kola. 254 ryb, je vidět, že to klesá. Ano, je to teda slabší oproti teda minulýmu závodu. To už myslím, že po druhém kole bylo 400 ryb. Tak ta aktivita je teda rozhodně slabší. Tak a co se týče teda výsledků průběžných. Tak zatím vede Zenda Vlach se 14 bodama a 13 rybama. Super. Druhý je Ondra Dušek. Tak mu to nebudem říkat, ať ho tím zbytečně nestresujeme. 13 bodů. Hned za ním je Otakout, který teďka teda prohrál nad Lubošem Zemanem, který je pod ním. To je zajímavý. Vidím, že ho pěkně doběh. Toho pěkně doběh. Doslova. Potom je další. 5. je Denis Sajkin, 6. je Martin Saska, 7. je Jan Filko, tomu se dneska daří. To je super. Ano. Taky jsem si toho všimnul. Míra Kučera je 8. Michal Boček 9. Alex Kulajev trošku padá, teďka 10. 11. je Martin Pešek, kterého jsme tady předtím natáčeli. Takovou razantní výhru měl. 12. Petr Fábera, ten teďka měl zase 2 výhry, co jsem s ním mluvil, ten to vytáhl hezky nahoru. 13. je Radoslav Belovič, 14. Tomáš Mašán a 15. tuším Michal Pernický.
Takže je zajímavý, jako, že se to hodně mění, ty pořadí. Jo, že dneska jako někdo vyloženě nevede celou dobu. Ale to je samozřejmě tím, že se nechytá ta ryba v takové míře, jako se chytala v předchozí závod. Že? Tam že potom takový rozdíly jako nemůžou být a pak to bude jenom o tom, kdo má víc ryb, samozřejmě. Určitě, protože ty body tam zase takový rozdíly nejsou. No. Tak já říkám, každá ryba se počítá a každá spadla je průser. No, Ondra má výhodu, začíná vpravo. Začíná na plandavce. Přesuneme se na nějaké lepší místo, aby jsme viděli na celý závodní pole, nebo na aspoň na půlku závodního pole. Na stanovišti číslo 15 vidíme Ondru Duška a na stanovišti 16 garáže. Stav je zatím 0-0. Máme nějakou druhou minutu 7. kola závodu. Předchozí kolo, ale tady závodníci zachytali hezký výsledek. Nevím teda, jak to nakonec dopadlo, ale když jsme opouštěli stanoviště 15-16, tak to myslím, že bylo za nějakého stavu 6-1. 5-1 nebo 6-1, no. Nevím přesně. Ondra už vyměnil plandavku za wobbler. Teď teda zatím žádnou rybu jsme neviděli. A vypadá to, že tam dal bottom wobbler, že snaží se o propad dna. Zase se mi tak jako zdá, že ta aktivita upadla. Je to kolo od kola. A to jsme sem přišli, tak... To 6. kolo za mě bylo jako dobrý. Nevím teda, kolik za to 6. kolo se chytlo ryb. To jsme se museli podívat, vidíme závěr. Ondra má závěr na ten bottom. Super. 1-0. Tak je to tam. Takže 1-0. Ale jak já říkám, stanoviště číslo 15 je lepší místem než 16. Ten, kdo tady začíná, tak zpravidla, když se přesouvá na tu 16, tak vede. Takže pořád to neznamená, že má Ondra vyhráno. A já doufám, že Radek ho nějakým způsobem potrápí, aby to nebyla snadná výhra. Slíbil, že bude brečet, tak... Přesně tak, slíbil, že bude brečet, já chci to. Tak a za tady záběr. A Radek má záběr. Ryba. A je to 1-1. To bude zajímavější. Řekl bych, že to byla plandavku u Radka. Teď zkontrolujeme správné vypouštění. Je vidět, že když to takhle natáčíme, tak závodníci jsou hodně obezřetní. Hodně obezřetní, přesně. Krásný záběr. A je vidět, že ten záběr už druhý přišel do 4 metrů. Takže ryby jsou blízko. A to je to těžší, že ty záběry zblízka jsou opravdu náročný na zdolávání, protože ta ryba začne bojovat hned u břehu. Stav se teda mění, 2-1. Takže 2-1.
prosek, nevadí, ale vidět, že záběr byl zase u břehu do 4 metrů. Opravdu ty záběry jsou velmi těžký trefit. No. A když se teda podívám trošku dál do zpovzdálí, tak vidím, že ta ryba občas jako vykoukne. Že není to jenom o tom, že by byla tady na přítoku, samozřejmě těch ryb je tady daleko více, ale teďka zrovna vidím Pavel Bukáči vzadu, zdolává rybu a poušťa. Vidíme Míru Kučeru taky zdolal, ale to se dá říct, že on je blízko tomu přítoku, takže... Ale vidíte, že on ty záběry má na ten buton, ale že jsou hodně opatrný. Tak, teď jsme byli upozorněni divákama, že nám šumí reprák. Nevím, čím to je. Petr se půjde podívat. Já dál zatím budu sledovat duel Ondra Dušek a Radek Ráš, kde to je aktuálně za stavu 2-1 pro Ondru Duška. Tady samozřejmě rozhodná bude druhá půlka kola, kdy Ondra se přesune na stanoviště číslo 16, kde bude mít samozřejmě horší postavení. Vidíme, že u Ondry ta soustředěnost je. Moc dobře si uvědomuje, že potřebuje udělat aspoň ještě jednu rybu, než se přesune na stanoviště číslo 16. Můžeme odpozorovat i styl vedení nástrahy. Tak dochází k výměně nástrahy. Když jsem dobře viděl, tak to byla tuga, ale nejsem si teda jistý. Denis Zajkin povzdálí. Vidím rybu. Tak, povinná rotace. Za stavu 2-1 zatím lepší pro Ondru Duška. Teď ale jde na horší stanoviště. A uvidíme, jak toho Radek využije a zda se snaží, nebo že se zase bude snažit o minimálně o remízku.
že kdo začal sledovat od tohoto okamžiku, tak díváme se na závodníka Ondra Duška, který je na Atezová Paribu a není, že náskok nezvýší, který je na stanovišti číslo 16 a závodí proti Radkovi Rážovi, který je na pozici číslo 15. Stav je 2-1. Jenom podotýkám, že po čtvrtém kole kolo trvá 20 minut. Před chvilkou byla výměna, teď zhruba do konce si myslím, že bude nějakých 8 minut. To je dostatek času na to, aby Radek minimálně dorovnal stav 2-2. Ne-li ještě navýšil, protože jak už jsem říkal předtím, tak pozice číslo 15 je z mého pohledu výhodnější. A to nejenom jako v tomto kole, ale i v předchozích kolech. Vždycky tomu tak bylo. Tak, Radka Ráže dochází k výměně nástrahy. Tak, teď jsme neviděli žádnou rybu. Když se podívám na protilehlý břeh, tak tam jsem viděl možná tak 2-3 ryby, co jsem si všimnul, ale musím se přiznat, že tu druhou stranu, když natáčím, tak moc nesleduju. Spíš se tady soustředím na to dvojici, popřípadě na závodníky, který se dál ode mě. A Míra další ryba. No, pokud si nemýlím, tak myslím, že to je druhá. No, a je tady zvrat, jak o kterém jsem mluvil. Radek dorovnává na 2-2 a v tuto chvíli si myslím, že má výhodu, protože je na stanovišti číslo 15. Ale Ondra záběry má, ale... Ano, viděl jsem, že myslím, že 1 nebo 2 záběry měl, ale on si moc dobře uvědomuje, že je teďka že má horší postavení, že je na těch 16 a každý takovýhle jakoby prosek nebo spadlá ryba, jo, myslím si, že ho hodně bolí a že si to uvědomuje a naopak teďka, když Radek dorovnal na 2-2, tak si myslím, že by mohl dělat i víc chyb. No. Nechtěl bych na jeho místě. Docela si to dneska užívám, že nechytám. Protože závod je fakt těžký, musím říct. Řekl to dobře už Samuel. Tuším, že to říkal. Že ta ryba už je tady, jak jsi říkal, to je prostě nějakou dobu, už tady něco zažila. Už i závodníci si jako navykli sem docela jezdit, trénovat na závody, těch je teďka docela dost. Takže ta ryba už něco viděla, něco snesla. Ale musím se připomenout, že tady je vysazená nová ryba. Jo, netrpíme jenom, že tady je jenom ta stará ryba. Vysazeno teda bylo pokusce nebo 125 kg ryb, jak tržní velikosti, takže té nové ryby by tady mělo být nějakých asi 400 kusů přibližně, jo, jestli počítám dobře.
a ta ryba, která už tady byla i na předchozí závod, který tady proběhl teda před měsícem, to byl Winter Trout Cup, kdy se vlastně celkem chytlo nějakých... Důležitá ryba. Přesně tak, jak říkáš, Petře, důležitá ryba. Tak teďka bude Ondra hodně pod tlakem. Je velká ryba, takže by asi nechci radit, ale asi by neměl úplně. Ano, ono tam docela vadí i ta roura, já jsem si minulý závod tady to místo taky prošel, byla tam ještě taková větívka, tu jsem pak nějakým kolem myslím, že vytrhl, protože mi tam fakticky vadila, ale ta trubka tak jako... Byla na 3-2, no, takže velmi důležitá ryba. Teď je stav 3-2 pro Ondru. Já bych dopověděl k tomu zarybnění, tak celkově by tady mělo být teďka nějakých 600 kg ryb. A co se týče té obsazenosti, tak jak jsme se zmiňovali, jsou tady velice jako dobří závodníci, ale naopak jsou tady i závodníci, kteří nechytají tak dlouho, nemají takové zkušenosti a ty se samozřejmě za této situace můžou jako víc trápit. Nemají tolik nástrah, nemají tolik zkušeností. Kolikrát i třeba si myslím, že to je o tom, že ten závodník nevydrží udržet tu pozornost do konce závodu, jako ten začínající, když tam... Ale spadla. Spadla, to by napínavější. Mohlo to být napínavější na 3-3. Na 3-3, tak je teda stav pořád 2-1. Ale vidět, že Ondra to nevypouští, že si to uvědomuje, že vede o jednu rybu a snaží se opravdu udržet tu koncentraci, udržet to nasazení. Co se mi jako opravdu líbí, jako, že dneska opravdu nevidím tady někdo, že by byl jako odevzdaný, jen tak jako házel, že tady opravdu to nasazení je. Ano, to si taky všímám. Já si myslím, že to je dáno i tím, že to není úplně obyčejný závod. Že spadla další ryba, teďka čestně. Ano, a tady se vracím k tomu, co jsem už předtím, jak jsem o tom mluvil. Je to o té nervozitě, je to o tom, že ty závodníci, kteří ještě nemají tolik jako zkušeností a jsou samozřejmě taky pod tlakem, protože ví, že chytají jako s lepším závodníkem, tak chybí tam ty zkušenosti. Ale jako abych toho by úplně nesrážel, jo? Tam jde o to, že... Ne, to vůbec ne, Tady je vidět třeba, že ta ryba opravdu bere 4-5 metrů od břehu. A ty záběry už jsou opatrný, jo? Takže třeba díky tomu, že teďka chytá tuším na usu, tak, která má jako výrazný chod, tak je možné, že to ta ryba blbě trefí a jo. Takže tady ten stav se asi už nezmění, skončí to nejspíš 3-2 a my se přesuneme za nějakým naším závodníkem, který jsme si vybrali, aby jsme ho vyspovídali. Určitě. Teď se tím připraví otázky a skoro končilo, bylo to opravdu napínavý, hezký to bylo. Takže Ondra udržel koncentraci, nervy a přinesl ty výsledky. Kam se mi podívat, Petře? Takže pojďme se podívat na druhý břeh, respektive na pozici 10 a 11, kde jsme teda měli v plánu, že bychom sledovali okolo Jaroslava Hanáka a Michala Počka. Nicméně, protože ta aktivita tady na té druhé straně není taková, jako tady na přítoku nebo obecně na té druhé straně, tak jsme se rozhodli pro diváky, aby to bylo nějakým způsobem zajímavější, že se trváme na tom přítoku a odsledujeme to 7. kolo na přítoku. Takže teď se přesouváme na pozici 10-11. Jinak teďka je 8. kolo, po kterém bude další pauza na oběd. Takže teď bude ještě 8. kolo. Ano, teď bude 8. kolo a po něm bude další pauza na oběd. Pětka. Byla výhra? Jedna ryba jsem vytáhl a jedna spadla. Takže dobrý. No, tak to je krásná práce. Tak mezi tím teda závodníci nám odešli, ale
Tento rybníček je malinký a my si je doběhneme. Takže se doběhneme. A kam nám utek? Koho jsme chtěli? Tak chtěli jsme vyspovídat Michala Bočka. Michala Bočka jsme chtěli vyspovídat a ten je... A myslím, že nám proběh. Ano, taky bych řekl. A ten by měl být... Ano, Martin Vohnul. Je nás tady 30, tak to bychom asi měli najít. Tak si to obejdeme, máme dostatek času. Přesně tak. No, já bych počkal, kdo se kam rozejde. A tamhle vidíme. A tamhle nám jde naproti Michal Boček zrovna. Takže se odchytíme. 1-1. To tečka. Tak co, Pepo, jak se daří? Ale mě to, když řeknu, minulý závody se mi zadařilo, teď mě to opravdu moc nejde. Ale to nevadí, já se nevzdávám. Takže bojuju, mám do této chvíle 10 bodů, ale bojuju. Musím říct, aby hlavně nebyl 16. Když tak máš ještě další možnost. Když tak se... Teď mám těžkého soupeře, který se mě udělá ze mě legraci a srandu. Se to těší. Řekni něco tady. No, a co bych řekl? Je to výborný dneska, no? Mně se líbí, no. Trošku potřebujeme spolupracovat s rybou, najít ten správný klíček, ale já si myslím, že já v každém kole něco najdu. Ale když je to ryba. Denis, jenom se tě zeptám, když ti tady mám, víš, jak si vedeš bodově, kolik máš bodů? Jsi v první 15? Nevím, nekoukám. Jsi trošku nejistý, my jsme se teda taky nedívali, my počkáme, až samozřejmě všichni závodníci zapíšou. Sleduješ elektronický bodovací systém? Ne, nesleduju. Nesleduješ. Je to proto, že chceš se víc jako soustředit na ten závod, a nebo tě to nějakým způsobem omezuje? Spíš soustředit, no, jako nechci vědět, kde jsem teď. Jo, rozumím. Počítáš si chycený ryby? Ne, nepočítám. Jenom během jako závodu, to jo, jako, nebo během kola, ale tak. A přibližně, když se ti zeptám, kolik máš výher, kolik máš proher a remíz? Já si myslím, že mám 4 výhry, 1 prohru a 1 remízu s rybou. Si myslím, že tak nějak to mám. Což úplně jako není nejhorší výsledek. Chci se zeptat, co se týče velikosti ryb, my jsme si tady všimli, že oproti minulé, když jsme tady měli závody Winter Trout Cup, tak jsou větší ryby, je to tak? Je to tak, no, pár prasátek taky jsem chytil. Jinak se díte tam, co je pro tebe prasátko, řekni mi velikost ryby, kterou si tady chytal, anebo respektive zeptám se ti, jakou asi přibližně největší rybu, kolik centimetrů si měla, si dneska vytáhl. Já si myslím, že tak nějak 45-50 to byla, no. Tak jo, tak děkujem a budeme ti přát, ať se ti daří, ať postoupíš mezi nejlepších 15 a nesetkáme se už v květnu, ale na podzim na finále. Děkuji moc. A to je stopeška? Ahoj Michale, můžu na moment, máš na nás chvilku. My jsme tě trošku jako vyspovídali, my jsme teda tady s Petrem měli v plánu, že bychom se dívali na kolo, který si hrál, pokud si nepletu, tak s Jardou Hanákem, je to tak? Bylo to teďka? No, bylo to tak. Vím, že ta aktivita je trošku slabší, nevím, jak to bylo u vás, s jakým výsledkem jste dopadli? Hele, 0-0 jsme hráli. 0-0. Byly tam nějaký záběry, nebo bylo to opravdu jenom o tom tam házet nástrahu 20 minut bez záběru? Já jsem byl bez záběru, Jarda říkal, že něco měl, ale neproměnil.
Zeptám se ti s Michalem, teda s Jardou, jste se potkali už na nějakých závodech? Určitě, jasně, že jo. A jak si mezi sebou vedete? Jako celkově, jak jsme se potkávali? No. Celkově, jako kdo z vás, jak se hodnotí, kdo z vás je lepší, když se potkáte v nějakém závodě, v nějakém soutěžním kole? Često si nepamatuju. Toho je tolik, že... A když se tě tam, jak vnímáš soupeře Jardu Hanáka? Zkus ho nějak zhodnotit. Je to lepší závodník, průměrný závodník, nebo myslíš si, že to je závodník, který jako nedosahuje poslední dobou nějakých jako valných výsledků? Ale tak tady jsou asi všichni dobří závodníci. Jarda Hanák je jméno, které asi každý tady zná, takže já si myslím, že je asi dobrý závodník. Ještě se k tomu vrátím, k tomu předchozímu kolu. Ten výsledek, ty si očekával, že ten stav tam bude 0-0, nebo si myslel, že tam nějakou rybu dáte? To vůbec jsem neočekával, to je prostě, co to nevíš, ale to může být 5-0, to může být... Je to samozřejmě je to o tom místě, ale kolikrát se, nebo i mně se stává, že jdu třeba na nějaký místo a vím, že tam asi žádná ryba nebude, nebo maximálně jedna, tak jestli jsi si myslel, že vy jste byli někde, myslím, že v tom startovním poli někde na prostředku, pokud se nemýlím, tam to úplně zase tak jako slabší není, samozřejmě dali se tam 0-0, ale jestli si očekával, že tam nějakou rybu dáte. Vždycky očekávám, že dám rybu. Rozumím, to je dobrý přístup. Už si nasadil nějaké nástrahy, o kterých si měl za to, že je nasadíš až v posledním kole? Jako jestli jsem je nasadil už teď? Ano, jestli jsi nasadil už teď a měl si v plánu je nasadit až později, třeba až na to poslední nebo předposlední kolo, jak to většinou bývá. Jsou to většinou takový ty specifický nástroje, který závodník nasazuje až na konci. Ale já většinou nakonec dávám úplně jako mikroplandavečky jako do gramu, půl gramu a takhle, to jsem ještě nevytáhl. Ano, já to mám úplně stejně, já mikronástroje taky rád chytám a nejenom teda v posledním kole. Dobře, další otázka na tebe. Máš v bedně nějaký trumf? Slivovici jsem nechal doma. Rozumím, a nějaký jiný trumf? Myslím, že nějakou nástrahu? Nástrahu? To já nevím, co je trumf, to prostě... Ale nevím, neumím na tohle odpovědět. Každá nástraha je dobrá, jo, jenom prostě buď tady... Jasně, já se taky neprozrazuju a tak to má být. Tak, další otázka na tebe. Čeká tě, nebo takhle, víš, jaká je tvoje startovní listina, ale víš, znáš svoje soupeře do konce závodu? Četl si rozpis svůj? Je takhle, jo, jasně, jo. Čeká tě ještě nějaký z tvýho pohledu nějaký těžký soupeř, na který si ho moc nevěříš? Ale jeden z nejtěžších soupeřů, co tady asi je Pavel Bukáček, to ví všichni, jo, ale já se na něho věřím. No tak to je paráda. Dobře, já už je nechám, poslední otázku už ti nepoložím a chci, aby si se soustředil na závod a přeju ti hodně štěstí, ať se daří a ať si v první top 15. Ale děkuju moc. Nejzač. Tak Petře, jestli souhlasíš, tak já bych asi udělal takový kolečko, aby jsme se prošli. Jo, chtěl jsem ti to přesně navrhnout, že si takhle projdeme pomalu. Ráno teda byla větší zima, se přiznám, teď už jak chvíli vysvětne to sluníčko, nebo je to možná i tím, že už je skoro odpoledne, tak ta teplota šla trošku jakoby nahoru, už taková zima není. Nicméně i ráno minusové hodnoty nebyly, myslím, že byl nějaký 1 stupeň tady. No, 0 nebyla, bylo to nad 0. To jsem koukal ráno. Přijeli. Velký bratr tě hlídá. Dobrá nálada je důležitá. Tak, tady asi by se chvilku zastavil. Možná někoho asi zajímá
jak to teda vypadá po 7. kole. Já teda jako navrhuji, že bychom se podívali, držím kameru. Mě opravdu třeba zajímá ten Pavel Bukáček. Na začátku jsem ho sledoval, poslední 3 kola mu nějak nevěnuju nějakou pozornost a teďka nás vlastně upozornil Michal Boček na to, že za něj je to jako dobrý soupeř. Já už jsem to říkal vlastně na začátku závodu, myslím, že v 2. kole, když jsme s Pavlem mluvili, že u něj to je vidět, ten progres. Já osobně zastávám teda názor, že ten, kdo chce závodit a chce být dobrý, tak teď řeknu tak, že je dobrý, když vymetá úplně všechny závody, které jsou vyhlášený, protože za mě to je jako dobrý trénink a Pavel je právě ten druh závodníka, který navštěvuje opravdu jako všechny závody a relativně docela poctivě. Tak, takže po 7. kole vede Zenda Vlach. Ano. Druhý je aktuálně Ondra Dušek, kterýho jsme tam viděli vlastně jaka vyhrát. Třetí je Denis Zajkin, který, jak říkal, to moc nesleduje. Takže... Ale daří se mu. Takže... Čtvrtý je Otakout. 5. je Míra Kučera. 6. je Petr Fábera. Ten v začátku byl kolem 16, to hodně vytáhl, měl výhry. 7. je Radoslav Belovič. 8. je Bozeman, 9. Honza Filko. Potom 10. je Michal Boček. 11. je Alex Klev, 12. je Martin Pešek, který je tady k nám nejblíž. 13. je Martin Saskáš, Tomáš Mašán je 14. 15. je Josef Kulič. Jasný, a to ale Bukáček je 17. Že Pavel Bukáček je teda 17. Vidím, že má nějak 9 bodů, takže na 15 ztrácí pouhý 1 bod. Co se týče ryb, tak Pavel má 8 bodů. Závodník na 15. místě Pakulič má bodů 8, takže na ryby jsou stejně. Takže je to, jak já říkám, no, každá ryba dobrá. Teď můžeme očekávat, že spíš bude víc remíz než výher. No, hodně se to mění. Hodně se to mění a já si myslím, že po tom obědě ještě ta 15 se promění a je závodník, který momentálně je na tom 25. místě, ještě klidně se v první 15 může objevit. No. Tak nejblíž k nám vidíme Karla Bradu, který asi moc nemá rád, když ho nahráváme. Byl trošku nervózní, takže ho takhle přeskočíme, necháme ho soustředit. Teda nás usmál, takže se na nás nezlobí, tak je to v pořádku. No, to uvidíme, jestli nám nepropíchá gumy. Tak, tady vidíme takovou přátelskou atmosféru. Jardy Haráka, doufám, že to je, nepoznám. Ano. Jo, slyšeli jsme, že tady probíhá závod, takový jako malý závod v závodě o kšiltovku nějakou, kterou Jarda prej musí předat, když prohraje.
teda zajímavý, že jsme přišli a kluci vedli žhavou debatu. Teď je vidět, že se soustředí. A ticho najednou. No. A já si myslím, že tohleto Ottovi prospěje. No. Se víc soustředí. Je tam nějaký záběr z jeho strany, neproměněný. No, Jarda taky. Tady, jak poznamenal Karel, ty záběry přicházejí na hraně. Ono tomu podobně bylo i na závodě Winterthur Cup. Co si vzpomínám, tak když jsem byl na té straně, tak ty záběry opravdu přicházely jako z jednoho místa. A zase. Posuneme se dál. Luboše Zemana dochází k výměně nástrahy. Ta přinesla tu rybu. Podíváme se. Tu si pamatuju. Jasný. Je vidět, že už se přechází na tmavší barvy. A opravdu je vidíte maličký plandavky, které jsou dobrý. Za mě to ještě není jako mikroplanda. Ale už se zmenšuje. A jako musím říct, že zatím jsem moc neviděl závodníky, že by chytali mikroplandy. Je to škoda. Vidím, že trispiny jsou velmi oblíbený. To teda není trispin. Tak výměna. Máme za sebou 10 minut 8. kola. Zde se díváme na slovenského závodníka Tomáše Mašána s Martinem Saskou. Nevíme teda, jaký je stav. Tomáše jsme se rozhodli, že vyspovídáme až úplně na konci závodu, až po 12. kole. Jestli nám neuteče? Jestli nám neuteče. Jak jsme před chvilkou říkali, tak
Myslím, že Tomáš je momentálně teďka na konci 115, že jo? Že myslím, že to bylo nějaký... Je tam někde 13, 14, něco takového tam. Přesně vám to neřeknu, se můžete podívat na naše stránky, tam můžete sledovat, jak si jednotliví závodníci vedou každé kolo. Mi proběhl aut. Slyšel jsem. Z druhé strany závodníka. Z strany ta procházky v protižší straně má závodníka Honzu Filka, ale vedle je Michal Boček, který samozřejmě přehodil přes půlku, což není podle regulí. A spadla ryba, bohužel. To Otavo vyautoval a za mě zcela oprávněně. A je to dobře, že to takhle probíhá, že i závodník z protějšího břehu vyautuje závodníka naproti a jede se podle regulí a nic se neodpouští. Ta procházka na pozici číslo 15. Měl záběr. Ryba spadla. Na pozici číslo 16 je... Pernický? Myslím, že to je Pernický. Tak, má to záběr. Takže se přiblížíme, podíváme se. Výrazně teda jako nechci zasahovat, ale vy jste viděli, jo, vybraná ryba, počítá se. Správně. Záběr jsou tady opravdu těžký. Nástraha sice ryba byla sice zvenčí, ale byla v hlavové části, takže se počítá. Protože ty záběry opravdu tady přicházejí blízko a ta ryba má tendenci padat. Bylo vidět, že tomu záběru došlo opravdu do 2 metrů v tuhle chvíli. Ale zvládnu to pěkně, hezký přísek. Určitě. Takovýhle záběry, nebo když ta ryba přijde pod břehem, tak není snadný jako je udržet. Jo? To je, pak to záleží na volbě toho prutu. Ne každý prut je uspůsobený takhle chytáním pod břehem. Ale o to zvládá. Mám, že došlo k zamotání. Zase jako nevíme, jak si tady závodníci vedou, ale počkáme. Michal koukám, nasazuje Noblera. Když se takhle zamotá, a je to výhoda pro toho soupeře, ale někdy ta nástraha je důležitá a... Jak říkáš, asi musí být hodně důležitá, že on to řeší. To mě to docela dlouho. No, včetně že neměnil prut, ale všechno rozmotal. Zase úplně ten záběr byl zase ze stejného místa. Tentokrát to teda nevyšlo. Možná mohla být už jako narušená ta šňůra nebo fluorokarbon, když to rozmotával. Ano, je to možné. Viděl jsem, že to tam používal zuby. Někde se to stane, že se to naruší a aniž by to bylo vidět. Je došlo k přerušení. No, je to škoda. Ne, o tom my tě tady chválíme naopak. Jak si pěkně zdolal. Přisek.
ale vidět, že pro závodníky to někdy je nepříjemný, že natáčíme, takže zbytečně to ruší. Takže projdeme kolo, jak jsme slíbili, a nevím, jestli už došlo k rotaci. Rotace už byla. Rotace už byla. Takže nás čeká vlastně už jenom zbytek druhé poloviny 8. kola, a kde jsme teda slíbili ještě krátký rozhovor, tuším, s Martinem Řezáčem. A začíná foukat, tak se vítr zase na druhou stranu, oproti předtím. Takže zase by to mohlo přinést ryby na druhou stranu břehu. A čeká nás krátký rozhovor s Martinem Řezáčem, jeden z začínajících spíš troutara závodníků, což jsme rádi, že pořád přichází nový a nový, že se obměňuje nebo doplňuje respektive ta závodní listina. A potom bude trošku delší pauza na oběd, takže se zase odmlčíme na chvíli, dobijeme zařízení a pak nás budou čekat poslední 4 kola do celkových 12. Vidět, že opravdu jsou ty nástroje hodně rozmanitý oproti, když to srovnám rok zpátky, tak převládaly plandavky a nyní prostě ty nástroje jsou hodně rozmanitý. Což je skvělý, že prostě je tam furt co nabízet. Malé kobíčko, vidím. Vedle drift spiny. Přesně období hodně oblíbený, ale nedostatkové zboží. Což možná zase vyvolá jenom to, že až se něco objeví, tak zase to bude pryč. Livormy vidím, usu. Alsa drift spin. A, vidím záběr. Pepa Kulič. No, to bude ještě zajímavý, ale měl by to zvládnout. No, velmi důležitá ryba. Jak teda sleduju, tak jsme se o tom bavili, tak zase drift spin. Takže jak jsme slyšeli, následuje přestávka na občerstvení, ale než si dáme nějakou zhruba 3/4 hodinovou pauzu, tak bychom ještě vyspovídali jednoho závodníka, a to konkrétně Martina Řezáče, který se snaží který neví, že skončilo kolo. Snaží dochytat. Stále pokračuje. Ale počkáme, až závodníci zapíšou. Přestávka na oběd. To je nejdůležitější kolo. To je ozdolávání oběda. Martine, než nám utečeš, můžeme tě chvilku vyspovídat. Ještě počkáme, až Martin zapíše.
klidu, ať se soustředí. Takže 5:00. 2:0. Jo, ahoj Martine. Ahoj Petře. My se známe moc dobře, viděli jsme se i minulý rok, si taky navštěvoval závody. Zeptám se ti, jak se ti dneska daří? Je to taková základní otázka. Ale jo, daří se, akorát ty ryby teďka přestaly, no, trošku. To jsme si taky všimli. Kolik máš bodů? Víš to? Počítáš nebo díváš se na aplikaci? Víš, kolik máš ryb? No, nic moc. Což znamená, kolik máš bodů, víš? Nevím, kolik mám bodů, nějaký ryby jsem chytil a myslím si, že to je úplně nejlepší, ale důležité je se zúčastnit, že jo? To určitě. Nejsme tady jenom o tohle, tak samozřejmě jsme o to, aby jsme si zachytali, ale nejde jenom o to. Je něco, co by si změnil, kdyby si se teďka vrátil do prvního kola? Ne, asi ne. Já furt se snažím chytat, co umím a mít z toho dobrý pocit, co člověk chytí, každá ryba dobrá, nemusí člověk vždycky vyhrát to kolo, že jo. Rozumím. Jaký styl preferuješ? Jsi spíš vyznavač hardbites techniky, nebo si spíš na softbites? Po případě máš rád tyhle ty styly v kombinaci, a nebo tě baví chytat styl wobbleru a tak? No, wobblery jsem ještě nezačal pořádně trénovat, ale baví mě spíš ty hardbites, no. Dřív jsem chytal i ty soft, ale tenhle hardbites je taková větší výzva. Rozumím. A jenom se tě zeptám, když jsi chytal na ty gumy, tak myslíš si, že na ty gumy chytáš víc ryb než na hardbites? Nebo ne? Myslím si, že se chytá na to obecně víc ryb. Na ty měkký, no. Ale na ten hardbite, říkám, je taková větší výzva. Naučil jsem se taky už nějaký chytat, že jsem se zlepšil, bych řekl. Jsi tady dneska poprvé tady na malém sportáčku? Ano. A teď se zeptám, odkud jsi? Mladý Boleslavě. Mladá Boleslav, co zase není až tak daleko. Tady ten revír obecně, líbí se ti? Jo, mám rád ty kluky, rybníky, umělníka. Je to relativně kousek pro nás, no. Takže si tě zeptám, i když dneska nedopadneš dobře, budeš sem jezdit například trénovat nebo na jiný závod? Přijedeš? Jo, určitě. Narazil jsi dneska na nějakého slovenského závodníka? No, myslím, že ano. Jaký je to rozdíl mezi českým a slovenským závodníkem? Samozřejmě dneska ta ryba není tak aktivní, nevím, jak si teda dopadl, jenom zeptám se, když nevíš, s kým jsi hrál, tak víš, jak si aspoň dopadl? No, myslím, že jsem 2-1 vyhrál na ryby, ale některý spadli a myslím, že to je stejný, jestli to jsou Slováci nebo Češi. Jo, rozumím ti. Asi poslední otázka. Když se stane, že dneska nepostoupíš, budeš se večer registrovat na druhý kvalifikační závod, který proběhne v květnu, a nebo se rozhodneš víc trénovat a tady ten typ závodu zkusíš až na přes rok? No, já se zúčastním, protože to je nejlepší trénink, že jo? No, určitě, jako my jsme rádi a budeme se těšit, že když ti to nevyjde, i když my ti přejeme samozřejmě štěstí, tak že bychom se případně uviděli tady v květnu nebo v druhém kole. Jo, díky moc za rozhovor a jíst. Jo, děkuju. Takže máme po 8. kole. Teď nás čeká ještě další 4 kola. Já doufám, že se to uklidní a že ryba bude aktivní, jako tomu bylo i na předchozím závodě, kdy jsme tady byli asi zhruba před měsícem. A já se budu těšit, že zachováte přízeň a na poslední 4 kola se podíváte a budete následovat. Díky.